To je můj nový trijakový regulátor výkonu. Schéma je z Electrolabu a zde můžeme vidět dva trijaky, které jsou paralelně a každý je na chladiči, protože tím budu ovládat velký Teslův transformátor, kde teče velký proud, tak aby se uchladili a nezhořeli. Je to jednoduché zapojení bez jakýchkoliv integrovaných obvodů. Teď mám tento obvod zapojený takto jenom na stole, jako testovací zapojení, a v sérii s ním mám tento žárovkový regulátor, který se dá samostatně použít jako regulátor, ovšem teďka bude sloužit jako odporová zátěž na test trijakového regulátoru. Zapínám zásuvky a točím potenciometrem. U takto jednoduché trijakové regulace je problém, že se trijaky spustí až od určitého jasu, to znamená, že už žárovky jedou takhle jasně od začátku a pak je můžu slumit. Takhle je můžu slumit i na velmi malý jas, ale když už jdu do zhasnutého stavu, tak zase musím točit potenciometrem dlouho, než se rozsvítí do poměrně velkého jasu. Pomalu přidávám. Na kameře není vidět, že přidávám, ale jas se silně zesiluje. Kamera se přizpůsobuje a přizpůsobuje svoji filtraci světla. Takže zde asi není moc vidět, jaký je to rozdíl mezi minimem a maximem.